Kamer, které sledují každý náš krok, přibývá. Jsou na ulici, v obchodech, v metru. Veřejný prostor se díky nim pomalu, ale jistě proměňuje v místo, na kterém se nechceme příliš zdržovat. Každý náš krok může být totiž zaznamenán a hodnocen. Možná si říkáte, že to není tak hrozné. Od reality či spíš od dystopie, ve které lze informace z kamer spárovat třeba s informacemi ze sociálních sítí, nás ale bohužel dělí skutečně jen krůček. Děje se tak hlavně díky kamerám, které umí rozpoznávat jednotlivé tváře. V České republice jsou již nasazeny a aktivně používány na letišti. Software, který blesku rychle identifikuje vaši tvář, zakoupila v loňském roce podle dostupných informací také česká policie. Aktivně používaný není. Zatím. Před podobnými technologiemi a jejich dopadem na demokracii už nějakou dobu varuje celá řada organizací, které se zabývají digitálními a lidskými právy. Ve snaze upozornit na problém vyvinuli kolegové z EDRI před pár měsíci speciální roušku, která měla kamerám zabránit rozpoznat tvář. Ukázalo se však, že software je již natolik vyspělý, že ho tímto způsobem oklamat prostě nelze. Zůstávají tak dvě možnosti, jak se masového biometrického dohledu zbavit. Buď to si všichni nasadíme na hlavu papírové tašky a budeme si naše tváře před kamerami chránit. A nebo dáme hlasitě najevo, že s probíhající proměnou veřejného prostoru nesouhlasíme. Třeba podepsání mezinárodní petice Reclaim Your Face. Připojte i váš podpis a přispějte tak k potřebné změně evropských zákonů.